Krásný, natáčíme další video. Držím. Krásný. Toto, pojďte ještě, pojďte všetko. Tak Tomášku. Udělala. A šplot. Super. Paráda. Krásný. Marťo. Martí, pojď za mnou. Pojď, uděláme si video. Pojď. Pojď, skoč na mě, pojď. Potopíme se spolu, já tě natočím, já teďka natáčím video, pojď. Skoč na mě. Dej mi ruku, tak, perfektní. A podíváš se do foťáku, jo, pod vodičkou, pojď. Pojď a... Yes, super! A ukaž, jak umíš doplavat ke břehu, jo? Já tě natočím, jak hezky doplaveš sám ke břehu. Tak, pust se mě a plavej. Ale zvládneš to.